Tak počkej, to vyčkej, to nechci začkej, to vyčkej. Ani to tohle jste, když se dostanete. To dobře píská uši, se vrací ten zvuk. Hele, ještě jedna. Ty byly dobré, to točí tak... a už to na internet dám. Chvilku to trvá, no. No jak pojď. Teď mám projektily. To vyoperujeme a bude to lítat. Však jdeme chybí zásobník, protočíš. To je nejbezpečnější, než punty. Ale nevíš,